Držíme se 10 zásad, které vám pomohou při splácení půjčky. Někdy se může stát něco neočekávaného. Vy se dostanete do obtíží a nebudete vědět, kde vám hlava stojí. My v Home Creditu vám vždy podáme pomocnou ruku, aby se vám půjčka splácela lépe. Stačí, když zavoláte na číslo 800 39 30. Home Credit. Nejste na to sami.